Trpělivě nám pomáhá posunout limity, zlepšuje koncentraci, sebedisciplínu. Trpělivě nám pomáhá posunout limity, zlepšuje koncentraci, sebedisciplínu. Trpělivě nám pomáhá posunout limity, zlepšuje koncentraci. Ale jako, že se budeš mít jako dole a prostě se mi on tam myhne, protože takhle to vypadá strašně blbě. Hej, pucni to ostřední ještě, prosím tě, takhle nějak. No, teď ho zamčí. Super. Snaž se. Můžeš mě tam tu světelnost upnout znovu teďka. No. Dobrý, už to mám. Já to musím jenom vypilovat, to je v pohodě, to musím jenom bombit furt dokola. Nejdřív ze všeho. Ze všeho nejdřív. Ze všeho nejdřív natáhněte. Voda. Nejdřív ze všeho natáhněte prsty, dejte je k sobě a celou ruku poněkud vypněte. A nevím, můžu se... Říkáš to poněkud prostě. Nevím. Kolo, sorry. Ty vole, tak já nevím, počkej, tak co mi děláš? Ruku pomalu otáčejte, tady pozor, ta ruka vypnutá. No, budu se na to soustředit, dobrý. Pro dynamickou hru se hodí. Pro dynamickou hru se hodí delší string. Taková lokomotiva.